Podíváme se na základní desku Asus Prime Z270A. V balení máme samotnou základní desku, potom krytku zadních konektorů, jeden samostatný SATA kabel a dva SATA kabely s tím, že jeden má přímou koncovku, jeden má zalomenou koncovku. Potom tady máme takzvaný Q konektor, což je v zásadě konektor, do kterého se dají napíchat jednotlivý dráty z čelního panelu skříně a potom tenhle ten konektor jako jeden celek zasunout do základní desky. Tady máme takovýhle nějakého pomocníka na osazování procesoru, to jsem v životě nepoužil. Jednou z nejzajímavějších součástí je High Bandwidth Slim Ústek, neboli Slim Ústek pro propojování grafických karet nejnovějších od GeForce GTX 1070 vejš. Další trošku zajímavou součástí je tady pytlíček se šroubkama a distančníma sloupkama. Na tom je nejzajímavější to, že je tam oboje po dvou částech. Neboli už z toho můžete očekávat, že základní deska bude mít dva M2 sloty. Dále tady máme kupon na slevu do cable modu, neboli pokud byste někdo chtěli, klidně tenhle ten kupon využijte. Jako poslední máme CD s ovladačem a manuál. Základní deska nese soket 1151 a 4 sloty pro paměťové moduly pro celkovou kapacitu až 64 GB. Hlavní rozšiřující sloty jsou dva 16-rychlostní PCI Expressy, s tím, že pokud je osazený jenom jeden, běží na 16-rychlostním PCI Expressu, pokud jsou osazený oba dva zároveň, běží na 8-rychlostním a 8-rychlostním. Díky této kombinaci tato základní deska podporuje i sly. Poslední velký konektor má sice rozměr 16-rychlostního, ale reálně se jedná pouze o elektricky 4-rychlostní PCI Express. Dále tady máme 4 samostatný jednotlivý jednorychlostní PCI Express konektory. Všechny ty PCI Express konektory jsou rychlosti PCI Express 3.0. Zajímavější části této základní desky jsou dva M2 sloty. Oba dva ty M2 sloty mají v sobě 4 PCI Express 3.0 linky. Dále je tady pro úložní zařízení připravených 6 SATA konektorů. Jedná se o SATA 6G, neboli maximální rychlost okolo těch 550 až 600 MB za sekundu. Základní deska má 1, 2, 3, 4, 5 konektorů pro ventilátory a ještě jeden dedikovaný konektor pro pumpu vodního chlazení. Další zajímavostí této základní desky je konektor, který umožňuje regulovat podsvícení počítače. Takže pokud byste měli čtyřpinový diodový pásy, je možné to napojit přímo na základní desku a pomocí asusáckého softwaru to regulovat. Nakonec tady máme ještě 3 sady USB dvojek. Každá tato jedna sada umožňuje připojení až dvou konektorů z čelního panelu, nebo je dohromady umožňuje tato sada připojit až 6 USB 2.0 konektorů na čelo skříně. A potom tady máme jednu sadu USB 3.0, ta zase umožňuje připojení až dvou konektorů na čelo skříně. Zezadu má základní deska dva USB 3.1 konektory, jeden je typu A, jeden je typu C. Dále má 4 USB 3.0 konektory. Potom má jack konektory pro až 7.1 reproduktory, je tam i optický výstup zvukové karty, taky je tam gigabitová síť, jeden PS2 konektor pro starší myši nebo klávesnice a potom grafické výstupy digitální pro případné využití integrované grafiky v procesoru. Je tam jednak čistě digitální DVI, potom je tam DisplayPort a HDMI.